Dobrý večer. Já jsem fotograf, který se zabývá dokumentární fotografií se zaměřením na sociální problematiku. Když jsem přemýšlel o tom, jaký cyklus mám vám dnes představit, tak jsem si vybral cyklus, který se jmenuje Cesta ke svobodě. Je to cyklus, který se věnuje drogové závislosti, a vybral jsem ho také proto, že vznikl prakticky celý Olomouci, řekl bych několik metrů tady od tohoto místa, kde právě teď sedíme. Je to cyklus, který má několik částí. Je to nejprve takové okouzlení drogou, potom to přechází do části, kdy už to není jenom okouzlení lehkou drogou, ale přichází tvrdé drogy. A tyto tvrdé drogy samozřejmě nás potom dovedou na další cesty a ty cesty povětšinou končí ve vězení. Pokud se chceme závislosti zbavit, tak je to velmi těžká cesta a musíme jít pravděpodobně do nějakého zařízení, které nám pomůže zbavit se té závislosti. Vždycky největší problém bylo, když jsem fotografoval a byly tam děti. To mě vždycky dělalo nejhorší pocity, protože to dítě vlastně za nic nemůže. Toto je člověk, který se vždy nachází ve společnosti, kdy sám nedroguje, ale má tu drogu stále sebou připravenou ji nabídnout. Ta fotografie s tím dítětem opravdu vznikla 100 metrů tady odtud. No a tady se dostáváme už do takové závislosti, kdy ti lidé opravdu jsou bez té drogy a bez tvrdé drogy se neobejdou. Já jsem ale nechtěl ukázat jenom takové ty negativní věci. Mě fascinovalo to, že lidé, které jsem fotografoval, tak to byli lidé, kteří byli neuvěřitelně inteligentní, vzdělaní, kteří se věnovali poezii, malovali. Toto je fotografie Davida, který mě provázel celým tím cyklem, s kterým jsem se seznámil v protidrogové komunitě a který bohužel skončil ve vězení. A to jsou zase fotografie, které ukazují, jak mladí lidé vlastně propadnou drogám a bohužel ta cesta zpátky je vždycky těžká. Vlastně za každou tu závislostí je především touha. Jak jsem říkal, poznal jsem velice zajímavé lidi. Třeba toto je doktor filozofie, který píše spoustu článků a který je propagátorem drog. Je to Jiří Zdoležal. Toto je člověk, který za svou maskou schovával to, že je HIV pozitivní. Jak jsem říkal, vážil jsem si těch lidí a vážím si jich, protože jsou to lidé, kteří jsou mimořádně citliví, kteří prožívají velmi těžké osudy, kterým velmi těžko také unikají. Ale zase, které dokážou stvárnit, napsat o nich, namalovat obraz o nich. A nejhorší je potom to, když se dostanou do problémů s drogou tak, že potom jdou na soud a do vězení. To jsou vždycky nejtěžší situace, protože jsem měl možnost fotografovat ve vězení a jestliže vidíte mladého člověka, který 2, 3 až 10 let má strávit na kavalci, kdy se prakticky dívá jenom přes zamřížované okno, tak je to opravdu velmi smutný pohled. Zatím je to proto, protože právě tito mladí lidé by mohli udělat daleko více práce a užitečnější práce, než trávit hodiny a hodiny ve vězení. Toto je
já jsem, toto je fotografie z Mírova. Byly to nejtěžší případy, kdy lidé zabijí druhého člověka při závislosti na drogách, aniž by o tom věděli. A právě v Mírově jsou takto hospitalizovaní. Když se chceme zbavit závislosti na drogy, tak to nedělejte, nemůžeme to udělat sami. Vždycky je to resocializační zařízení, které je velmi složité, velmi těžké, zvlášť v prvních měsících, kdy lidé jsou právě ještě pod drogou a nevědí, jak se té závislosti zbavit. Samozřejmě, že to nejdůležitější při závislosti anebo při terapii je práce. Práce a těžké podmínky, které vlastně nám pomáhají zbavit se té závislosti. Buď je to práce, anebo je to víra. Toto je taková polní mše pro narkomany, kterou jsem fotografoval v jednom sociálním zařízení. Fascinovalo mě to, že se najdou kněží lidé, kteří podají tu pomocnou ruku. A ne vždycky ta cesta dopadne dobře. Toto je člověk, který prošel celou touto cestou, ale bohužel nevydržel a vrátil se zase zpět na začátek.